Zdravím vás do nového videa. Dneska to bude video z Stumble Guys. Kdo to hru nezná, tak si stáhněte. Já jsem si stál před Steam. A teď to hrou z toho, že tady máme Lucky Well. Takže mi držte palce. Pokud mi věříte, že dostanu něco dobrýho, tak se mohlete odběr. A napište mi do komentářů, věřil jsem ti. Děkuju. Pojď, jsem prostě. No, jako, když to budu tak, že to nemám, tak je to celkem dobrý. Ať mohl jsem dostat tu speciálku nebo těch 500 dia. A nic, no, tak hod, každý den není posvícení. Get? Jo. OK, no a dáme, schválně si tady dáme jednu hru a omlouvám se, jestli se to bude sekat. Ale hold, prostě se to bude sekat, no. Ale uvidíme, no, co dostaneme. Doufám, že třeba takový ten temple, nebo jak to jmenuje. Teď to tam bylo napravo. Aj, no. Jak když? Tohle je nejtěžší, když můžu vyhrát jenom jeden, ale když můžu vyhrát čest, tak má tak stejnou šanci. Zvlášť, když mám to jde! Hej! Já nechci tam na kraj, já to chci přijít normálně český. Ne hezký. Tak jak jsem na to zvyklý. Ou. Oh. Ok. Co jak já mohli vidět, tak jsem říkala, můžu ještě taky zatočit, ale dneska zrovna u mě. Si teďka vyhrajem! No, vypadá to, že jsme mrtví. Vypadá to bledě. Jako... Dobré, no. Jsme mrtví? Ne, dobré, už to vzávám. Nehraju, jo? Mám ve dvě ruce tady. Tak já se vám ozvu při nový hře, tady zatím čas. Tak, OK lidi, už se nám tady točí. To, okay, ten. No, tak to se úplně nepotřebuje. Ale jdem na to. No, ale musíme vyhrát aspoň jedno. Dneska se mi nějak moc nedaří, jo. Že ne, že by se mi nějak extra dařilo. Jo, ale už jsem párkrát vyhrál. Mohlo by se mi začít dařit. Jsem vyhrál se 7krát, protože tohle hru moc na to nehraju. Já chci mít na začátku, ale... Teď už moc ne, já to ještě jenom hraju, když mám spin. Vyhráli jsme. Tak já se vám ozvu, až budeme mít novou... A nebo ne, já vás nechám. No jako taky bude psát dole achievementy, když těch něco vyhrál. Já jsem si to viděl, ale dole mi to napsal nějaký achievement. Taký canon clip, při tom jsem to vyhrál hodně krát. Čekej. Proč mám? Jo, to je dobrý celkem. Že to spíš vyhrát jenom 8. No tak, a jsem mrtvej! No tak dneska se nám musím dojít, jo. Tam kam kam... Ne. Dobrý, dávám to do mě. Ach jo, už si nevyhráme. Já potřebuji ještě posledních 5. Jo, ale já vás nechám ještě splnit tam. Tak.
quest a opět se vám ozvu, až budu ve hře, takže čus! Tady lidi máme opět tady to, opět na jako první, a opět tady prohráme, a jo, jak jste mohla vidět, tak se mi to trochu seklo. To je nejlepší zkrátka vždycky. Takhle. Takhle. Aska. Nějaký profi tam. Radši to přeskočíme, víš co? Takhle. Šup. Šup. Je, přece jenom můžu vyhrát 16 lidí, jo, takže není možné, abych nevyhrál. Co jsem říkal. Taktik. Myslím, že tam dostrkal, ne? Yes! Ok, a já se vám ozvu při nový hře. Na, se to seklo. No, bezva. Ok, lidi, tak já se vám ozvu, pokud se s tím se stane, takže zatím čus. Ok, lidi, něco se pokazilo a tak si aspoň teda vezmeme tady ten gift. Odem kromě si tam další 75 měst. Tohle. Počkej, funguje to, takže se mi teďka splní nový gift. Ok. Budu mít 15 dní a tady toho bych někdy chtěl být. No nic. A to bude pro dnešní video vše. Takže pro další videa házejte lajky, pokud se vám to líbilo. Odvím, můžete přejít komentář. A čus!